tenhle týden čeká Chris? Pojedeme do Koloráda vyšetřovat paranormální... Co to je? Já to slyšel taky. Bylo to jako... Je zde přítomný duch? Říkáš, že tenhle malej kluk vidí duchy? Jo, a zjevně je vidí jen on sám. Počkat, co to je? Slyšíš to? Tam, hele, co to je? Já myslím, že je to zapalovač. Tak jo, fajn, možná. Jsme v domě, kde byli malým chlapcem spatřeni duchové celebrity. Počkat, co to bylo? Co bylo co? Slyšeli jste? Znělo to... Je tu strašidelný duch? Hele, co je to? Podle mě je tu jejich televize. Bože, fakt se tu bojím. Tak moment. Co je tohle tady? Tady je vlhko, je to z mých kalhot. Vidím to. Co to je? Bože, já se bojím. Hele, tebe to dostalo taky. Zabíráte to? I hned to natočte. Jde o paranormální jev. Je to teplé a vlhké. Po levém stehně se mi rozlévá pocit teplé vlhkosti. A teď to začíná vytvářet louži na podlaze. Zabíráte to? To fakt myslíte vážně? Paranormální činnost. Tu za námi oběma zanechá zřetelnou stopu. A teď vzadu v kalhotách navíc cítím něco velmi, velmi horkého. A pachne to.